Ona hymne policajty, tak to byla stala. Tam brali, ty vole. Já jsem přišel, ty vole, na policejní školu do Teplic, na tu první. Na cíti na zbraně, tam byl kluk, který neměl palec, ty vole. Také držel bukačku, ne? A normálně, ale ty vole, normálně, takže to držel, vole, a máš chvíli kačánu. Byla to říkají celý život, od mačka. Od palce, no, Ale kluci mě pomohli. to natáčíš, ty děláš domácí video. No. Aby mě někdo věřil, že jsem si koupil bazén, víš. Já takhle úplně nerovný, ne? No není, no. Pojďme teďka takhle, pojďme to tady. To máš. A stoupni si tam dozadu. Běž tam dozadu. No něco tam, 5 čísel, no. Hele, ty telátko. Tady je díra, tady byl. Hele, víš co, mě jde o to, aby to